Vítejte v poutním chrámu Očišťování Panny Marie v Dubu nad Moravou. Jmenuji se Terka A já jsem Josef. a společně vás provedeme touto hanáckou dominantou. Naši prohlídku začneme krátkým představením historie. A poté vás provedeme interiérem kostela. Dub nad Moravou je fascinující místo. Historie samotné obce sahá až do roku 1141, kdy se objevuje v soupisu majetku biskupa Jindřicha Zdíka. To je pravda, ale na tento barokní chrám si lidé museli počkat. O prvním kostele v Dubu víme až z roku 1297 díky dopisu papeže Bonifáce VIII. Ale tento kostel byl v 15. století úplně zničen husity. Poté byl na jeho místě v centru obce postaven nový kostel, zasvěcený všem svatým. Jeho stavba začala v roce 1470 a byl vysvěcen roku 1586. Ani tento ale neměl lehké, že? Máš pravdu. Během 30leté války ho poplenili Švédové. Naštěstí se ho ale podařilo opravit. Skutečný zlom pro farnost však přišel až v první třetině 18. století s příběhem milostného obrazu. Matouš Opálka z Nenakonic koupil obrázek Panny Marie na trhu a pověsil ho na lípu před tamním zámkem. A právě tam to všechno začalo. Lidé se k němu chodili modlit a prosit za uzdravení. A uzdravení bylo tolik, že se u lípy brzy scházelo více věřících než v samotném kostele. To dubský farář nemohl nechat jen tak. Poradil se s konzistoří a v tichosti obraz přenesl do kostela všech svatých. V roce 1729 pak speciální komise lékařů a hodnostářů po pečlivém přezkoumání svědectví uzdravených obraz oficiálně prohlásila za milostný. A protože starý kostel náporu poutníků už nestačil, začala se roku 1734 stavět tato monumentální budova. Stavba trvala přes 20 let. Když se podíváte před sebe, uvidíte dřevěný zlatobílý hlavní oltář. Hned nahoře ve zlatém rámu je milostný obraz Panny Marie Dubské. Všimněte si i těch drobných darů kolem něj. Jsou to děkovné dary za uzdravení. Za oltářem spatříte oltářní obraz od Josefa Sterna, který zobrazuje uvedení Páně do chrámu. Simeon na něm drží Ježíška a vedle sebe má Josefa s Marií. Jedná se o událost, které je zdejší chrám zasvěcen. Hromnice, uvedení Páně do chrámu či očišťování Panny Marie jsou 3 názvy pro jeden svátek. A nezapomeňte se podívat úplně nahoru nad obraz. Je tam socha Boha Otce, nad nímž se vznáší holubice jako symbol Ducha Svatého. Takže s Ježíškem na obraze zde spatřujeme celou svatou trojici. Pojďme si teď prohlédnout boční oltáře. Na každém z nich najdete cedulku, která vám poví něco o světci, kterému je zasvěcen. Nebojte se tedy naši prohlídku pozastavit a přečíst si, co vás zajímá. Začneme na levé evangelijní straně, tak se tam s námi společně přesuňte. První boční oltář je zasvěcený svatému Josefovi a zobrazuje jeho smrt. Jelikož Josef umíral po boku Marie a Ježíše, je uctíván jako patron dobré smrti. Hned druhý je oltář svatého Jana Nepomuckého se sochami Jana Křtitele a Jana Evangelisty. Nahoře v černém poli můžete vidět zlatý jazyk, znamení, že svatý Jan Nepomucký nevyzradil zpovědní tajemství. Pokračujeme-li dále, uvidíme oltář Anděla Strážce s archanděli Rafaelem a Michaelem. Tento obraz původně stával v dnes již zaniklém kostele všech svatých.
Na konci této strany je pak oltář Jana Křtitele, který vypadá o něco skromněji, protože se dodělával později, v době, kdy už docházely peníze. Věděli jste, že vzadu ve věžích se skrývají další poklady? Pojďte se podívat. Na evangelijní levé straně je kaple svaté Anny se vzácným, tehdy hlavním oltářem, který pochází z onoho zaniklého kostela všech svatých. Svatá Anna je patronkou matek a žen v domácnosti. Nyní se vydáme k druhé kapli přímo naproti. Naproti je kaple s oltářem Panny Marie Lurdské. Původně byl oltář vysvěcen ke cti svaté Barbory, ale po opravě v novém stylu zde zůstal jen její původní obraz, který visí na boční stěně. Teď půjdeme dále dopředu a podíváme se na boční oltáře na pravé straně. Jako první nás čeká nejmladší oltář, zasvěcený Panně Marii Růžencové. Dříve zde visel pouze obraz. Oltář byl dodělán až v 19. století. Jako druhý v pořadí je oltář svatého Vendelína, který je patronem pastýřů a sedláků. Jeho oltář zdobí sochy svatého Floriána a Izidora. Jako třetí v pořadí vidíme oltář svatého Valentína, který uzdravuje posedlou ženu, a doprovází ho sochy Cyrila a Metoděje. Svatý Valentín je patronem všech zamilovaných. Celou řadu uzavírá oltář svatého kříže s anděli po boku. Jeden z nich drží houbu s octem, druhý kopí. Nyní zaměřte svou pozornost na křítelnici. Ta znázorňuje křest Páně v Jordánu. Ježíše křtí Jan Křtitel. Nápis u jeho sochy praví: to je beránek boží. Nad hlavou křtěného Ježíše se na modrém podkladu vznáší holubice, symbol Ducha Svatého. Svatou trojici doplňuje socha žehnajícího Boha Otce nahoře na křtitelnici. Na druhé straně si zase povšimněte bohatě zdobené kazatelny. Vstupovalo se do ní zezadu přes zákristii. A nyní se prosím otočte. Krásu chrámu doplňují i varhany z roku 1768 od varhaního mistra Jana Výmoly. Jsou druhé největší na Moravě a mají 28 rejstříků a 2 manuály. Hrával na ně i zdejší rodák, skladatel Vojtěch Říhovský, jehož skladby najdete v kancionálu. Zajímavý je i osud zvonů. Během rušení klášterů za Josefa II. Se sice podařilo získat 5 zvonů z kláštera Hradisko u Olomouce, ale ty byly během první světové války zabaveny pro vojenské účely. Dnes tedy slyšíme ocelo-litinové zvony pořízené až po válce. A ještě jedno malé tajemství. Pod vámi se nachází kostelní krypta z roku 1840. Odpočívají v ní nejen dubští kněží, ale i donátoři, kteří se o stavbu tohoto chrámu zasloužili. Dovnitř se už dnes ale nepodíváme. Třeba někdy při speciální prohlídce. Na závěr nám ještě dovolte zmínit něco o osobnosti pátra Cyrila Vrbíka, který zde byl v roce 2002 brutálně zavražděn. Do farnosti otec Cyril přišel v roce 1980 v době velkých oprav kostela.
Věnoval se také mládeži a poutníkům, kteří se za ním rádi vraceli. Mnoho z těch, kteří otce Cyrila znali, se do Dubu vrací a vzpomínají na příjemně strávené chvíle s ním. Otec Cyril je pohřben na zdejším hřbitově, téměř v jeho středu. V podloubí fary, kde byl otec Cyril zavražděn, je dnes pietní místo, kde se o něm můžete dozvědět více. V období dušiček se také koná dušičková pouť, kdy na otce Cyrila obzvláště vzpomínáme. Závěrem nám dovolte poděkovat za vaši návštěvu tohoto poutního místa a budeme rádi, když se k nám vrátíte. Třeba na hlavní pouť, která se koná pravidelně první neděli v září a je doprovázena spoustou kolotočů a atrakcí. Nebo se stavte na Evropskou mysliveckou pouť. Zdejší probošt je vášnivým myslivcem a tato pouť vždycky stojí za to. Tak se mějte hezky. A zase někdy Na na viděnou. viděnou.